Vidíte? Já jsem vám mluvila, já jsem to mohla vyplat. A teďka jdeme učesat moji segru Jeninku. Vidíte, jak je velký sníh? Tamhle lidi všude. Tamhle máme krám, tamhle druhý máme taky druhý krám. Tenhle to si nevšimněte, to je klub pro děti. Ale jinak jsou tady sami lidi. Tamhle jsou auta. A nějaký lidi jdou i do krámu něco nakupovat, takže vidíte to tady, jak to tady máme. Náš panelák vám nemůžu ukázat, protože to je... Já teďka natáčím přes okno. A teď se jdeme, Jenny, co? Co se teďka jdeme, Jenny? Učesat. Vím, že Jenny nenávidí učesávání, ale... Jo. Já se vám moc za to omlouvám. Já se vám omlouvám, ale Jeninka zase udělala bordel. Já to pak tady musím všechno uklidit. Já na ní hele trošku vystačím uklidit. Já musím skoro každý den uklidit. Dobrý, to vypadá. Yes. Jenny, učesat, žádný bordel. Gumičku už máš? Tohle to potřebuje hřebínek. Takhle. Tady máš svůj baťoch. Ne, telefon nebereš. Ne, on je na nabíječce. Teď. Ukáž lidem, jak se ráda češeš. Ne, to se nedělá. Na prstě je telefon, prostě já nevím, co jí v tom chybí. Telefony já jakože mám taky ráda, neříkám, že ne, že jo, to se neříká, ale fakt mi to na ní vadí. Nebereš telefon, Jenny, neřvi. Nepůjdeš řvat, jo? Budeš řvat? Ne. Takhle, jo? Nesmíš řvat. Přestaň, neber ten telefon. Kam se teďka dáme ten telefon, to ona nerada poslouchá? Tak třeba takovým sem. Takhle sem. Určitě mě vidíte, že jo? Vidíte mě? Jo. Jenny, pojď sem. No už mi hele bourá věci. Víte, co to je za houbu? Dělej. Skákáš, chválím, skákáš už. Takhle na mě takhle budeš sedět teď, já tě nikoho nepustím, protože já vím, že chceš telefon. Takhle se rozčeseme. Děláme ti vlasy na gumičku a pak ti dáme pohádky, ti pustíme. Počkej, takhle. Mám jenom pro tebe jenom jednu gumičku, protože ty jsi všechny skoro ztratila, takže 2 ti nemůžu dát. Protože já vím, že ty ztratíš žádná gumičky. Ne, Jenny, už dobrý. Ukáž, ale rozčeš se mi ty vlasky. Nechceš, tak nechceš. Stejně máš ještě krátký, to musíš tak. Au, moje noha, au. Vidíte mě, lidičky, nechce vás udělat, protože zase je nějaká zlobivá. Zítra už si uděláš vlasy do gumičky, jo? Jo, Jenny? To jo. Vidíš mě? Jo. Vidíš? Jo. Koukejte, jak ji česu. Vidíte ji? Ještě. Koukejte, vidíte, jak zlobí? Vidíte to? To je ta nejzlobivější holka.
Je to zase její postýlka, tahleta. Takže... Aspoň tak ještě Jenny učeseme na rovnu. Nechce, tak nechce, dobrý. Nemusí. To stačí tak. Hlavně, že to má rozčesaný. Dělej. Jenny, batůžek. Máš prostě 3 hodiny opravy. Takhle dobrý. Vstaň. Jdeme. Musíme něco dělat vlasy. Aspoň, že to máš takový zhezčí. Prosím, obvykla. Já tě nedám ven. Já ji nedám ven. Sedne. Jenny, ty si rád si 2 hodiny to děláš. Já jsem už ale i nepotřebovala. Ona chodí do školky tady v baráku. Víte? Nechce? Proč ty nechceš? Já dělám ty tepláky. Mikýnka. Já se ještě musím stavit. Co ne? Jsi ještě malá, ne? Řekni, já jsem ještě malá. Řekni, já jsem ještě malá. Kde máš čepičku? Tady. Tu musím si dělat čepičku. Takže jsme zjistili, že Jeninka ztratila. Zjistili jsme, že Jeninka ztratila čepici. Takže Jenny, jdeme. Ukažeme ti ten baťoch. Ukažeme ti ten baťoch. No, hele, už jsme našli tvoji čepičku. Takže jsme zjistili, že Jeninka dneska do školky nejde, ale prvně učí tady u nás v baráku. Takže jí dáme schválně čepici na hlavu, aby nebrečela. Takže ona teďka bude brečet, dáme jí to takhle si dám sem kameru. Takhle. Stačí? Jo. Jo. Ukáž labičku. Ztratila si teďka malou čepici. že ti to dám hned na hlavičku. Ukáž, Jentu, Jeninko. Jo, se znáš hned. Jdeme na to, jdeme do školky, jo, dnes. Ale jo, ty vždycky kečáš někomu, že jo? Jdeme do školky. Dneska vlastně školka není, jsem zapomněla. Zbytečně se mi zbudila, ale nevadí, budu učit tady v baráku. Jdeme. Takže dneska je vlastně neděle, takže zítra jde do školky. Tady dáme takový zbaťužek, vždycky si to dává takhle. Tady si takhle dáme, počkejte, kameru. Kamero, jdi tam. Ty nějak pádáš, ty kamero. Jeninko, nevíš, kde máš propisku? Kam jsi si dala propisku? Dělej, pojď. Malinko, ty jsi že malá. Zítra jdeš do Jenny do školky, to dneska je neděle. Zítra jdeš do školky. Teďka nám bude brečet. Jenny, zítra do školky, jo? Půjdeme si potom. Teďka ne. Jo.
Ojojojoj. Ale budeme se tady učit v baráku, jo? Takže co si vždycky Jenny říkáte? No, teďka ona půjde brečet, protože nešli jsme je do aspoň vlastně ti teďka Jenny udělala. Jenny, my jdeme zítra ven do školky. Dneska je neděle, dneska se jdeš koupat. Chceš se jít koupat? Chceš se jít koupat? Jak se bojí vody. Koukejte, jak brečí, malá holka je. Ona vypadá jak malá holčička. Brečí za školkou, brečí. No, staň ale. Mě nebudeš pít postel, Jenny. Ukáž, pojď se. Jdeme tam do videa. Sem do videa. Jdeme mu trošku dálej. Tu židličku. Dálej, pojď. Stoupni si, aby se udělala lipty tykáky. Jenny, stoupni si. Nás si nerozumí. Jenny, rozumí. Ukaž. Takhle. Počkej, sedni si. Sedni si. Chceš jít budu? No. No, dělej. Stáhni. Stoupni si. Stoupni si. Vzpomeň si, že jsi mojí pracovník. Hele, já tady pracuji, takže tady mi nesmíšela, to nic, jo? Jo? Dneska jsem si tady i vybírala. Dneska jak si tady házela ty obrovský pozemí. Jo? Já vím, že ty ráda házíš obrovský pozemí, jo? Takže my to asi už ukončíme, protože tady Jenninka brečela, takže my to asi už ukončíme, takže na shledanou.